všechny. V dnešním videonávodu si uháčkujeme dětský háčkovaný svetřík na rozepínání. Tenhle ten svetřík je zpracovaný pro velikost 6 až 7 roků. Co se týče velikosti, jenom pro zajímavost, na šířku má nějakých 35 cm, od ramene po spodní ole má 40 cm a pod paždí má nějakých 30 cm. A tenhle ten svetřík je háčkovaný z novinkové příze Ellen Baby a Ellen Baby Batik. Na ten svetřík padlo 30 deka, tohle je to, co mi zbylo z batikové šedočerné, z batikové šedorůžové a co mi zbylo z šedého jednobarevného klubíčka. Takže potřebujete jedno jednobarevné a dvě batiková klubíčka, anebo potom samozřejmě záleží na vás, jakou barvu zvolíte. Ellen Baby je letošní novinka od Vlna Heb. Já moc krát děkuji výrobci za zaslání tohoto materiálu. V krásné barevné škále ho zakoupíte u oblíbených prodejců. Jedná se o antipilingový 100% akryl, krásně měkoučký a nadýchaný. Ve 100 gramech je 250 metrů, to stejné je u té batikové verze. Ty dvě verze jsou kompatibilní, to znamená, že si můžete udělat právě tady tenhle ten melírový svetr, proto jsem to zkombinovala, abyste viděli ten, vlastně ten efekt, jakým způsobem se to dá nakombinovat. Co se týče háčků, používala jsem háček číslo 6 a 5. Svetr je háčkovaný od vrchního sedla směrem dolů a v té spodní části jsem krapet rozšiřovala, aby mi to šlo krapet do áčka, do takového kabátku. No a my se pustíme do práce, ať to máme brzo hotové. Nachystejte háčky a jdeme na to. Pro začátek svetříku beru háček číslo 5, beru přízi Ellen Baby, vy budete mít asi batikovanou nebo jednobarevnou, záleží jakou chcete kombinaci. Budeme začínat pružným řetízkem, to znamená dám si první očko na háček jakýmkoliv způsobem, důležité je, abych tady měla takovouhle jakoby osmičku, protože za to očko se zaháknu, vytáhnu přízi, mám dvě nitky na háčku, u háčku první oko, obě oka a stáhnu. Mám první očko pružného řetízku, jedno velké dole, dvě malé nahoře. A teď je potřeba trefit tu správnou nitku, to znamená, jakoby se vracíme v tom pružném řetízku, tam to za jinou stejně nejde. Opět vytáhneme přízi a zase naháčkujem jedno oko, druhé oko. Tady to druhé už bude vidět líp, protože je to vždycky tady tato první nitka, která jakoby vede od toho oka. Je to vlastně to první zpracování toho očka, tak vlastně do toho my vedeme háček. A jak jsem říkala, budeme začínat na 73 oček pružného řetízku. Tam se potkáme, abychom si ukázali, jak se bude háčkovat vlastně vzorek. Vzorek je velice jednoduchý, v podstatě se opakuje jedna řada, akorát se posouvá v tom počtu, tak aby vám to vlastně vycházelo celkově na to dané sedlo. Takže zkuste a my se potkáme za chvilku. Jakmile máme 73 oček pružného řetízku, otočíme si řetízek směrem nahoru, těmi velkými oky nahoru, a uháčkujeme dvě řetízková očka jako náhrada za první polodlouhý sloupek, jedno řetízkové očko do vzoru a pozor, povedeme háček až do třetího očka pružného řetízku. To znamená, tady to první je jakoby ta náhrada, kdybychom do ní vedli, očko přeskočíme a do té další povedeme háček. Budeme háčkovat polodlouhý sloupek, takže nahodím, háček vedu do oka, mám tři nitky na háčku, které najednou všechny zháčkuju do jednoho a uháčkuju řetízkové oko. Nahodím, očko vynechám do následujícího háček a polodlouhý sloupek. No a to je celé, to je v podstatě celý vzor. Řetízkové oko a polodlouhý sloupek, akorát, že my budeme háčkovat řetízkové oko a polodlouhý sloupek na přeskáčku, takže ono to bude krapet vypadat tak jakoby zajímavě. To rozdělení toho sedla je následující, budeme mít 6 rámečků, 1, 2, 3, 4, 5, znamená, teď dělám šestý rámeček na předním díle, na který bude hned navazovat roh. Co to znamená? To znamená, že roh bude tvořit takovou slzičku, kde poslední čtvereček končí, tam bude začínat roh. V rohu budeme háčkovat tři řetízková očka, nahodím a do toho místa, kde mi právě končil ten filetový čtvereček, vedu háček a u háčku polodlouhý sloupek. Tohle momentálně je roh sedla. Já doporučuji začátečníkům, aby si tam dali označovač. Já třeba si tam dám takhle sichrhajsku, abych věděla, že tohle je můj roh sedla, abych na to nezapomněla.
Takže jak jsem říkala, 6 filetových čtverečků a roh sedla, to je taková slzička, která vlastně vypadá, jakoby, že nepotřebuje žádné další očko, je to vlastně oko, ve kterém mi končí předchozí čtvereček. Dále začínají opět filetové čtverečky, to znamená, že řetízkové oko nahodím, očko přeskočím a do následujícího háčku polodlouhý sloupek. A vlastně pokračuju v tom háčkování, tentokrát na rukávové části. Ten svetr je na rozepínání, tak jsme uháčkovali půlku předního dílu, teď háčkujeme rukáv, pak budeme háčkovat záda, pak rukáv a pak opět přední díl. Což znamená, že zase háčkujeme ty filetové čtverečky, opět 6, 2, 4, 5, řetízkové oko a háčku 6. A jak jsme říkali, jakmile máme 6 filetových čtverečků, následuje roh, to znamená 3 řetízková oka a tam, kde jsem skončila, začínám další část toho sedla, tentokrát zádovou část. Zádovou část tvoří řetízkové oko, polodlouhý sloupek a celkově budeme mít těch čtverečků 12. Jestli jste si všimli, tak vlastně v tom je takový jakoby poměr, že podle zad, když mám na zádech 12 čtverečků, tak rukávy mají 6-6 a přední díl, aby vlastně mohl být stejně široký, tak má 6-6 dohromady také 12 čtverečků. Takže je to takový jakoby poměr, pokud byste potřebovali zvětšit, tak byste museli mít třeba například 14 čtverečků, aby se vám to dobře počítalo, dělilo dvěma. Takže jinak, pokud byste chtěli jenom přidávat třeba o pár oček, to znamená, museli byste přidat o 10 a na každé straně, to znamená, že byste přidali a měli byste 13, ale těch čtverečků na rameni byste měli 7-7, to znamená, ty rukávy by byly širší než. Že ideálně, když máte v zadním dílu 14, ty rozdělíte na 7. Tak a já mám teď momentálně 2, 4, 6, 8, 10. Budu háčkovat 11. filetový čtvereček a 12. Opět následuje rožek, což znamená 1, 2, 3 a do stejného místa háčku polodlouhý sloupek, řetízkové oko a hned mi navazuje rukáv. A ten jsme si říkali, že rukáv měl na protilehlé straně 6 filetových čtverečků, takže háčkujeme 6 filetových čtverečků a roh. Čtyři. Pět. Šest. Tam, kde končím, mi začíná další část. To znamená opět řetízková oka tři. A tam, kde jsem skončila, začínám. Pokračujeme dál. Znamená řetízkové oko, polodlouhý sloupek, oko přeskočím a vlastně teď háčkujeme ten přední díl. Je opravdu jednoduchá záležitost. Poslední polodlouhý sloupek půjde do posledního očka, to znamená tam, kde máme suk, jakoby. Tiskové oko, oko přeskočím a do posledního háčku polodlouhý sloupek. Ještě jednou, tam dáme pořádně. Je to očko. Tak. A máme hotový začátek toho sedla. To znamená, jak jsem říkala, ty rohy, ideálně, když si tam dáte označovače začátečníci, abyste věděli, kde je rožek a kde ne, ať ho potom neminete, tak jak jsme si to udělali vlastně v téhle z té části. Takže tohle je to naše sedlo. My budeme vyměňovat háček a budeme háčkovat další řadu. Háček beru šestku, on celý ten svetr je potom háčkovaný dál šestkou. Budeme začínat. Vždycky jedna řada končí takhle polodlouhým sloupkem do očka, neboli do druhého očka náhrady. A druhá řada bude začínat dvě řetízková oka místo polodlouhého sloupku. Mně se to dělá líp. Otočím, nahodím a háčkuju pod řetízkové oko. Polodlouhý sloupek. Nad polodlouhým háčkuju řetízkové. Nahodím, pod řetízkové, polodlouhý sloupek. Takže toto je vlastně celý vzor na našem svetříku. Díky tady tomu vlastně zjistíte, že tím, že se to tak jako vždycky posune na začátku řady, tak přední díly mají vždycky dvě řady stejný počet těch rámečků.
Na rukávech a zadním díle tam to narůstá o jedno. Takže se dá celkem dobře dělat. A my budeme háčkovat poslední filetový čtvereček, který končíme v rohu. Když se podíváte, tak máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 filetových čtverečků a končili jsme v rohu. Tohle je to roh našeho sedla. 3 řetízková očka a další část začínám zase v rohu. To znamená podřetízkové oko, polodlouhý sloupek. Pokračuju na rukávové části. To znamená zase řetízkové, podřetízkové, polodlouhý. No a v podstatě už mám první filetový čtvereček. Tímhle způsobem dojedeme zase do dalšího rohu. To jsem říkala, že dobré tam dát označovače, protože ono to v tom množství může celkem zanikat. Takže na ně nezapomeňte. A já už jsem zase, vidíte, tohle jsou ty tři řetízková oka. Poznáte to tak, že vlastně v jednom oku jsou dva polodlouhé sloupky. Řetízkové oko končím v rohu, čtvereček. Díváme se. Tohle je rožek, ten nepočítám, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To znamená, že na té přední, nebo tom rukávové části se to zvedlo o jedno. Jakmile jsme skončili v rohu, to je tady tohleto místo, opět tři řetízková oka, polodlouhý sloupek pod řetízkové oko a začínáme háčkovat zádovou část. Takže opět řetízkové, pod řetízkové, polodlouhý sloupek. Řetízkové, polodlouhý sloupek. No, my se potkáme na konci řady, aby jsme si ukázali, jak se tahle řada ukončuje. Ukážeme si ještě začátek té další, ale jak jsem říkala, opakují se tyhle ty dvě řady, kdy jednou na začátku řady jsou dva polodlouhé sloupky a končí se na dva polodlouhé. A pak máme řadu, kdy se končí na jeden polodlouhý a na začátku se začíná také na jeden polodlouhý. Zkuste, potkáme se na konci řady. Jakmile dojdeme na konec řady, řetízkové očko, polodlouhý sloupek pod řetízkové do posledního čtverečku a pozor, polodlouhý sloupek do druhého očka náhrady. Což tady se nám to celkem špatně dělá, protože tam jsou vlastně ty tři řetízková oka, tak abyste ho trefili, protože to byl vlastně začátek naší řady. A další řada bude začínat zase dvě řetízková místo polodlouhého sloupku, ale pozor, tady vlastně budeme přeskakovat jakoby tady tenhle ten sloupek, takže řetízková a háčkujeme do rámečku. Což je důležité kvůli tomu, abychom zachovali rovnost stran u zapínací části, takže proto se to bude střídat. Jedno bude na začátku jeden polodlouhý, po druhé bude na začátku řady jakoby dva polodlouhé. A opět háčkujeme do sedla, do rohu sedla, čtverečky filetové, poslední filetový čtvereček končí v rohu sedla. Se podíváte, 2, 4, 6, 7. To znamená dvě řady po 6 a první řada po 7. A jinak, jak jsem říkala, na rukávech a zadním díle, tam nám to skáče po jednom. V rohu opět tři řetízková oka, řetízkové oko a hned pod první řetízkové háčkujeme polodlouhý sloupek a pokračujeme v háčkování do konce sedla. To vlastně bude vytvářet takovéhle čtverečky. Pokud by se vám to zdálo příliš veliké, ty mezery, tak klidně můžete háčkovat pětkou háčkem, akorát to bude krapet menší možná ten svetřík. Ale ono se potom bude v podpaždí stejně rozšiřovat, takže se s tím dá ještě něco dělat. Takže zatím ať se vám daří, no a my se potkáme u spojení sedla. Jakmile máme hotové sedlo, já to tady schválně přeměřím. Moje sedlo má na šířku asi 37 cm. Protože je to spíš obdélník, řekla bych, tak má na výšku nějakých 30, možná nějakých spíš, možná méně než 30, možná spíš nějakých 27 cm. A v téhle té části, pokud vám sedí výše průramku, to zjistíte tak, že si sedlo vezmete a přepůlíte, srovnáte si jednotlivé rožky a pokud vám tahle ta výše sedí na vaše dítě, tak v tom okamžiku se pustíte do zháčkování toho vlastně sedla. To znamená, aby jsme dostali základ svetříku. Pokud tohle máte malé, tak háčkujete ještě minimálně jednu nebo dvě řady.
Já to opět přeměřím. Moje výše pro rámku má teďka nějakých 13 a kousek centimetrů, ale já tím, že tam dám ještě jednu řadu, tak se dostanu na nějakých 15 centimetrů, což jsem měřila malé ke svetříku a sedělo to, takže se pustíme do zháčkování. Pro pokračování ve vzoru jsme skončili vlastně u toho, řekněme, zopínání ve přední části. Začínáme opět vyřetisková oka, první dlouhý, no, polodlouhý sloupek náhrada. Otočím, jsme v té fázi, kdy vlastně háčkujeme dva polodlouhé sloupky vedle sebe, to znamená náhradu a první podřetiskové oko. A dále háčkujeme ten náš vzorek, to znamená polodlouhý řetiskové, polodlouhý podřetiskové z předchozí řady a nad polodlouhým řetiskové očko. Dostaneme se do sedla, to znamená do toho rohu sedla. Tam se připojíme s protilehlým rohem, to znamená, už nebudeme háčkovat rukávy, ty budeme naháčkovat v dalším kroku a budeme háčkovat už jenom přední díly a zadní díly, nebo zadní díl. Takže jakmile jsme dojeli do rohu, tohle je ten náš rožek, řetiskové oko, jeden dlouhý sloupek do rohu sedla a pozor, budeme háčkovat takzvaný pružní řetízek. Když se podíváte, tohle je vlastně můj ramenní rukáv a já potřebuji je takhle spojit dohromady. Určitě je nespojujeme nikdy takhle úplně pevným okem, vždycky tam uděláme aspoň pár oček mezi. Je to z toho důvodu, aby to tady neškrtilo, takže tady s tím si trošičku pohrajeme. Je to lepší u těch dětí, že tam necháme pár oček. Budeme háčkovat opět pružný řetízek. Pro pružný řetízek začínám řetízkovým okem. Vracím se zpátky přes jakoby jedno oko a jednu část polodlouhého sloupku. Protáhnu, mám dvě nitky na háčku, s nahozením uháčkuju tu první nitku a s nahozením obě dvě nitky. Vracím se zpátky v tom vzorečku, tam jediná nitka, za kterou to jde, vytáhnu zase první část a obě dvě očka. A ještě jednou a za mě budou tři řetisková očka stačit. Každopádně je potřeba si vyzkoušet, protože těmi řetiskovými oky určujete šířku toho svetru, teďka na poprvé, když můžete potom samozřejmě rozšířit, ale i také zároveň rozšíření toho rukávu, takže aby se ten rukáv neměli příliš široký, tak moc těch řetiskových ok tam zase přidávat není potřeba. Budeme se připojovat v protilehlém rohu zase polodlouhý sloupek a do rohu sedla polodlouhý sloupek a pokračujeme vzorem. Takže to stejné vlastně do protilehlého rohu, kde se zopakuje úplně stejně tenhle ten postup. Jakmile dojdeme do protilehlého rohu sedla, to znamená, tohle je vlastně zádový díl, tak budeme v rohu sedla opět háčkovat řetízková oka 3, to znamená jedno obyčejné řetízkové, vracím se přes první a přes jednu nitku z polodlouhého sloupku, protáhnu přízy, mám dvě nitky na háčku, s nahozením první část, obě dvě části. Vracím se zpátky, jak jsem říkala, je tam jediná nitka, za kterou to jde. Druhé řetízkové. A uděláme poslední řetízkové. S tím trošičku potočila. Tohle je to očko. Máme třetí řetízkové, pružný řetízek. Nahodím, pojedu si vlastně po tom rukávu, najdu si protilehlý roh a připojím se do protilehlého rohu pomocí polodlouhého sloupku. A opět háčkuju řetízkové a pokračuju vzorem do konce řady. U těch přidávaných oček je docela dobré tam mít lichý počet, byť kdybyste měli sudý, tak se s tím taky poperete. Jde o to, aby vám navazoval ten vzorek. To je asi, bych řekla, nejdůležitější část. To znamená, aby vám tam potom vycházely očka na to, abyste mohli opět střídat polodlouhý řetízkové, polodlouhé řetízkové, polodlouhý řetízkové. Takže zkuste, dojedeme na konec řady a budeme háčkovat zpátky a pak si teprve ukážeme, jak se připojuje další barva, protože já bych to chtěla mít kombinované a musím si nechat krapet tady tahleté strakaté na rukávy. Bych to měla. Jakmile dojedeme na konec, poslední polodlouhý sloupek do okýnka, nahodím polodlouhý sloupek do druhého řetízkového očka, zháčkuju dvě řetízková oka, otočka. A protože jsem na začátku řady a mám tady dva polodlouhé sloupky vedle sebe, háčkuju tři řetízková a háčkuju až do té první mezery za ty dvě polodlouhé sloupky.
že jednoduché. No a my se potkáme pod paždí. Takže jakmile dojedeme do podpaždí, já jsem háčkovala teďka poslední polodlouhý sloupek. Tohle byl ten spojovací polodlouhý sloupek, nad kterým udělám řetízkové očko a najdu si první očko pružného řetízku. Nenechám se zmást tím spojovacím očkem a až do prvního očka pružného řetízku uháčku polodlouhý sloupek, řetízkové oko, očko vynechám do následujícího polodlouhý sloupek, řetízkové oko, nad tím vlastně prvním polodlouhým sloupkem, kterým jsem se připojovala, a za něj uháčku polodlouhý sloupek. V případě, že byste tady chtěli rozšiřovat, tak v tom není problém, protože tady vlastně je ten prostor, kdy můžeme provést rozšíření už teď. To znamená, že byste háčkovali bez vynechávání. To znamená, že byste třeba využili i to první očko, které my jsme přeskakovali, a využili byste i tohleto očko a nahostili byste to tady. To znamená, že by byl polodlouhý řetízkové bez vynechání očka a tím pádem byste získali víc sloupů a už byste vlastně nahnali jakoby to rozšíření v podpaždí, aniž by utrpěl rukav. Protože pokud byste přidali v tom podpaždí moc, tak potom byste měli hodně široké rukávy a museli byste s tím zužovat. Takže to stejné potom provedeme na protilehlé straně a my se potkáme na konci řady, až si ukážeme, jak se bude připojovat další ta barva. V této části si ukážeme, jak se připojuje barva. Já tady mám jenom nachystané, jak bych chtěla, aby mi to vzorovalo. Chtěla bych mít proužek tady té jednobarevné, pak bych chtěla udělat kousilínek tady tohletou melírovanou a zbytek svetru bych chtěla doháčkovat tu šedou, ale protože by mi ze dvou klubiček nevyšlo, musela jsem nakombinovat tři tady tímhle způsobem, tak to právě chci rozdělit tady tyhle ty dvě věci, ať to do sebe nezasahuje ty melíry, ať je tam takový jakoby přechod. Co se týče připojení barvy, máte dvě možnosti. Buď doháčkujete celý sloupek růžovou a prostě skrz to očko protáhnu šedou a uháčkuju dvě řetízková očka. Pokud přecházím z melíru na jednu barvu, tak si myslím, že by to nemuselo moc být vidět, protože když to takhle stáhnete, tak vlastně jde vidět, že začíná ta šeda a není tam žádný velký barevný přechod. To je jeden způsob. A druhý způsob je, že si ten poslední polodlouhý sloupek v té jiné barvě vypářete, nahodím háček, vedu do druhého očka náhrady, protáhnu přízi na háček, tak jak bych háčkovala klasický polodlouhý sloupek, a v okamžiku, kdy mám tři nitky na háčku, beru jinou přízi, jinou barvu a doháčkuju ten polodlouhý sloupek tou šedou a pak udělám dvě řetízková očka jako náhradu. Můžete si vybrat, která ta varianta je pro vás přijatelnější, mně se líbí obě dvě. Je to o tom, že tady není tak velký barevný kontrast. Čím větší barevný kontrast, tím víc musíte zkoušet, co vám vyhovuje víc a co je méně pro vás viditelné. Protože jak utahujete každá jinak, tak můžete třeba zatáhnout za jinou šňůrku a může to prostě nemusí to vypadat hezky. Co se týče dalšího pokračování, my jsme teďka v části, kdy máme háčkovat polodlouhý sloupek do mezery. To znamená, že já normálně tu práci otočím, nahodím a pokračuji v háčkování už světle šedou, řetízkové oko, a pokračuji vlastně v tom samém vzorečku, už mám předpřipraveno v podpaždí. Pokud nepotřebujete přidávat, tak samozřejmě není problém, háčkujete ten vzoreček od teďka až do úplného finále, to znamená až do úplné spodní části. Co se týče přidávání, jakým způsobem přidávat? No, přidávala bych asi ideálně, pokud nepotřebujete moc přidávat, tak bych přidávala v oblasti podpaždí. Já vám hnedka ukážu, jak tam doháčku, jak jsem to myslela. V případě, že potřebujete přidávat po celém obvodu, tak je potřeba si to rozpočítat. Já nevím, o kolik potřebujete, třeba nevím, o 5, o 6, o 7 oček, zase to není příliš široké, tak v tom okamžiku byste přidávali pravidelně. Museli byste rozpočítat celý ten obvod, kolik tam máte těch rámečků, a podle toho rovnoměrně přidávat. Takže já jsem se přiblížila do oblasti podpaždí a tady mám ten prostřední jakoby čtvereček nebo nevím, vynechávku, tak v té já rozšířím. Takže si udělám řetízkové oko, nahodím, háček vedu do toho místa jako vždycky, řetízkové očko a pozor, vedu háček do stejného místa a tím pádem jsem si nenápadně rozšířila vlastně o jeden ten rámeček, protože v té další řadě já tohle rozháčkuju a mám vlastně hotovo. Takže tohle je způsob rozšíření, já si ho tam nechám, protože krapet rozšířovat jsem stejně chtěla. A pokračujeme vlastně v háčkování tady toho našeho svetříku jednobarevnou přízí. Na protilehlé straně nezapomeňte rozšířit také, ať to máte pravidelné. No a my se vlastně můžeme potkat až u olemu, protože teď už vlastně budete střídat barvy buď podle fantazie, nebo jestli se podíváte, tak v návodu na www.k-
krampolinka.cz, najdete celý psaný návod tady na tenhle ten svetřík, včetně nákresu. Takže zatím, ať se vám daří, já to tady jenom tak jakoby nachystám, abyste viděli, co se stalo, jak to vypadá. A vlastně ten svetřík bude pokračovat tady tou jednobarevnou kombinací ve dvou řadách a pak, které, jak jsem říkala, bude následovat ten melírek, aby to bylo opticky rozdělené. Jak když to mám tady takhle pěkně před sebou, tak vám to ještě naposledy změřím. Ten můj svetřík má teď momentálně nějakých 34 cm, což znamená krát dva nějakých 68 cm na šířku, ale myslím si, že to bude možná i krapet víc, protože teď jsme tam přidali nějaké ty sloupky. Takže si myslím, že to bude potom ve finále nějakých 35-36 cm. Takže zatím, ať se vám daří, potkáme se u Olemu. Jakmile dojedeme na konec řady, poslední řady vlastně na délku toho našeho svetříku, končíme na dlouhý sloupek, otočíme se a budeme háčkovat patent. To znamená řetízkové očko. Místo prvního krátkého sloupku, krátký sloupek podřetízkové, když jsme končili předchozí řadu a opět háčkujeme to stejné, akorát jsme měnili dlouhý sloupek za krátký, to znamená řetízkové, krátký podřetízkové, řetízkové, krátký podřetízkové a tímhle způsobem zpracujeme kompletně spodní olem. Pokud jste začátečníci a nevyznáte se potom, co je řetízkové a krátký sloupek, zkuste si dát pod to řetízkové očko sem tam třeba označovač. To by vám mohlo pomoct právě v tom, abyste se zorientovali potom kam dále vést. Právě to je takové úskalí tady tohoto vzoru, že se ty řetízková očka potom v té další řadě trochu ztrácí. Délku patentu, případně podle toho, jak to chcete stáhnout, si uspůsobíte podle vlastního utahování. Takže já teď háčkuju pětkou háčkem, ale pokud byste potřebovali vyloženě podkasaný patent, vemte čtverku, pokud byste potřebovali spíše zachovat ten patent, tak si myslím, že byste mohli vzít klidně i o číslo větší háček, ale je potřeba se přizpůsobit vlastnímu utahování. Takže zkuste a jakmile ještě dojedeme na konec řady, řetízkové oko, končíme na krátký sloupek pod řetízkové, krátký sloupek do druhého očka náhrady. To znamená, končíme na dva plné jakoby sloupky a začínáme zase řetízkové jako náhrada za krátký sloupek, řetízkové do vzoru, otočíme a háčkujeme pod to řetízkové očko. Takže to je to, jak jsem říkala, že si tam máte dát případně ten označovač, abyste byli schopni identifikovat, kde to řetízkové očko je. A háčkujeme vlastně zase tak, jak předtím, akorát krátké sloupky. Nad krátkým řetízkové a krátký podřetízkové. Stejně jako předtím, jedna řada končí na dva krátké sloupky, druhá řada končí na jeden krátký sloupek. Aby se vlastně střídali, aby se to nějakým způsobem rovnalo ten lem. Takže vyzkoušejte a teď tentokrát opravdu už se potom potkáme u toho olemu předního dílu. Co se týče naháčkování rukávu, další volný konec, najdu si prostor pro rukáv, otvor pro rukáv, začínám v zadní části, tady vidíte vlastně přední, beru si ten náš rukáv, a tady do tohohle prostoru, to znamená na začátek jakoby toho pružného řetízku, vedu háček a uháčkuju si dvě řetízková očka. Neháčkuju tři, ale dvě, protože budeme háčkovat takzvaně dokola, což si můžeme dovolit, protože nemáme ostré pruhy, ale přechody mezi melíry. A budeme háčkovat stejný vzorek, to znamená tam, kde mám polodlouhý v pružném, tam háčku polodlouhý do pružného. Pak už pokračuju řetízkovým okem a zase polodlouhý do pružného do protějška, řetízkové oko, do následující mezery polodlouhý sloupek, řetízkové oko, do následující mezery polodlouhý sloupek, řetízkové oko, polodlouhý sloupek, řetízkové oko. A v podstatě se navážeme na to naše sedlo v tom rozsahu, tak jak jsme si vlastně předpřipravili, to znamená, ten vzorek se naprosto opakuje. Takže nic velkého, nic složitého. My se potkáme na konci téhleté řady, abychom si ukázali, jak se bude háčkovat takzvaně dokola bez ukončení řady. A ukážeme si příklad, kdybyste háčkovali po řadách, to znamená, měli byste ostré pruhy a potřebovali byste ukončovat řadu.
Já tady v tomhle tom, při přechodu mezi těmi melíry a tak dále doporučuji háčkování dokola, protože tam v tom melíru to se ztratí. Kdybych měla ostré pruhy, tak tam samozřejmě by to mohl být problém, tak tam bych to háčkování dokola možná vyměnila a smířila bych se s tím švem. Byť ten šev samozřejmě půjde dokola celého rukávu, protože tohle je vzorek, který nejde háčkovat jakoby jednou tak, prostě musíte háčkovat tak, jak vám to vyjde, takže ten šev je tam krapet viditelný. Takže zkuste a my se potkáme za chvilku. Jakmile dojdeme na konec řady, tohle jsou vlastně ty naše dvě řetízková oka, máte dvě možnosti. Pokud budeme háčkovat dokola, uděláme řetízkové oko, nahodím a háček vedu vlastně mezi náhradu a první sloupek. U háčku polodlouhý sloupek, řetízkové oko a pokračuju dál v háčkování dokola. Do tohoto místa, pokud vám nestačí tady tenhle ten volný konec, si vložíme označovač nebo si tady ten volný konec protáhneme takzvaně dopředu, abychom věděli, kde je začátek a konec řady. To se nám bude hodit při tom, až budeme střídat barvy. A co se týče, kdybyste potřebovali háčkovat šev, jakmile uháčkujete poslední polodlouhý sloupek, tak abyste zůstali jakoby, řekněme, ve středu toho obloučku, tak dá říct, to znamená, jakoby, abyste nahradili tady tuhletu část a nemuseli začínat náhradou a tak dále. Můžete háčkovat řetízkové očko a spojíte se, to znamená, vždycky budete háčkovat do toho druhého očka náhrady krátký sloupek, čím se dostanete opticky do středu toho oblouku, to znamená tam, kde bychom normálně začínali. Začali byste na dvě řetízková očka, případně jedno řetízkové oko do vzoru, to záleží, jak utahujete, a háčkujete vlastně od té následující mezery zase ten stejný vzorek. Tohle je pro případ, že byste háčkovali po řadách a střídali byste barvy do pruhu. Takhle by to vypadalo. Vlastně měli byste jakoby začátek tady toho rámečku tady takovýmhle způsobem, dojeli byste z druhé strany, zase do druhého očka, řetízkové a krátký sloupek a začali byste úplně stejně. Takže tohle je ten druhý způsob, jak jsem říkala, je viditelný, ten šev jde vidět, proto doporučuji háčkování dokola. Střídání barev, počet řad a tak dále upravujeme podle vlastní velikosti dítěte, svetru nebo předlohy podle toho, co máme. Je potřeba si to přizpůsobit a rozpočítat podle toho, kolik máte barev a jak velký ten svetřík potřebujete. No a my se potkáme v podstatě až u toho háčkování lemu, protože připojování barvy jsme si ukazovali, když jsme připojovali barvy na začátku svetříku, takže to není potřeba. No a zatím jediné, co je jinak, je právě to ukončení toho rukávu. Takže zatím, ať vám to klape. Já jsem zpátky s rukávem, vypadá to asi takovýmhle způsobem. Mám hotové tři řady jednobarevnou šedou nebo jednobarevnou barvou a jsem v podpaždí, to znamená, že já budu teďka háčkovat poslední řadu šedou barvou, ale budu ji háčkovat krapet jinak, než jsme háčkovali doteď. To znamená, že já mám polodlouhý řetízkové, háčkuju poslední polodlouhý sloupek do mezery a pozor, celá tahle ta řada bude šestkou háčkem polodlouhé sloupky do mezer pouze. Takže v podstatě bez těch řetízkových ok háčkujeme to stejné. Ono se to krapec stáhne a další stahování právě provedeme tím, že se přesuneme z polodlouhého sloupku na krátký sloupek a díky tomu se vlastně vytvoří ten patent. My si teda pomůžeme ještě i menším háčkem. Takže do konce řady polodlouhé sloupky do mezer bez řetízkových ok. Jakmile uháčkujeme poslední polodlouhý sloupek pod řetízkové oko, poznáte to tak, že tady je větší mezera než tady větší mezera, oddělávám háček číslo 6 a beru háček číslo 5 a budu háčkovat klasický mech, to znamená krátký sloupek řetízkové oko. To znamená, že po posledním polodlouhém sloupku udělám řetízkové očko a do polodlouhého sloupku do očka, to znamená dvě nitky nad háčkem, vedu háček a uháčkuju krátký sloupek. Řetízkové oko, do očka, krátký sloupek. Řetízkové, krátký. My se opět potkáme na konci této řady. Když tak si tam dejte označovač, kdo by nepoznal přechod mezi polodlouhým a krátkým sloupkem, může to být pro někoho zavádějící, tak si sem dejte označovač, abyste věděli, kde to je. A my se potkáme na konci této řady, abychom si ukázali, jak pokračovat ve vzoru. Budeme stále háčkovat dokola, vidíte, že jsem neukončovala řadu. Ta řada se bude ukončovat až v poslední řadě, kdy si ukážeme potom dvě pevná oka. Takže zkuste krátký sloupek řetízkové oko. Jak
Jakmile máme hotový krátký sloupek do posledního polodlouhého sloupku, háčkujeme opět řetízkové oko a pozor, od tohoto momentu opět háčkujeme to, co předtím, to znamená podřetízkové krátký sloupek, nad krátkým řetízkové. A zase podřetízkové krátký sloupek, nad krátkým řetízkové. Akorát to nejsou polodlouhé, ale pouze krátké sloupky. To jste si asi všimli, že se víceméně jenom vytáhne příze, až teď se nahodí a zpracuje se to do sloupku. Takže takhle budeme háčkovat potřebný počet řad. Jak vysoký, záleží na tom, jak potřebujete mít vysoký rantlík. Já jsem háčkovala tuším 7 řad tady tímhle způsobem na tom protilehlém rukávu. Ale samozřejmě záleží na délce rukou dítěte, je potřeba to přizpůsobit. Takže zkuste a my se potkáme u pevného oka. Jakmile dojdeme na konec počtu řad, je to vlastně v tom místě, kde jsem přecházela z polodlouhého sloupku na krátký, tam je můj konec řady, háčku po posledním krátkém sloupku řetízkové oko a do následující mezery vedu háček, vytáhnu přízi a jenom protáhnu. To znamená bez nahození, jenom protáhnu. A vedu háček do krátkého sloupku, vydělám přízi a protáhnu a mám hotové dvě pevné oka. Já jsem teď moc neutahovala, ale je potřeba hodně utáhnout. Pokud by někdo ještě chtěl, tak klidně může pod následující řetízkové udělat ještě celé jedno pevné oko. Vytáhnete přízi a máte vlastně zarovnanou řadu. Takže to vypadá potom tímhle způsobem. Zapošijeme polný konec a máme hotovo. Takže zkuste a my se potkáme u olemu. Co se týče lemu, já jsem skončila lem vlastně spodního cípu nebo spodní části tady našeho svetříku. Háčkovala jsem 6 řad, chtěla jsem ukončit přízi, ale nemusela jsem, protože jsem hnedka navázala vlastně v místě, kde jsem skončila a háčkovala jsem klasický lem, ten přední, také v délce 6 řad. My si teďka ukážeme, jakým způsobem budeme naháčkovávat lem. To znamená, je potřeba si otočit ten svetřík do toho směru, ve kterém budete háčkovat. Ideálně, jak aby vlastně to šlo stejně, to znamená, já jsem sice začínala v tomhle rohu, háčkovala jsem sem, ale abych měla stejný vzhled toho lemu, tak musím začít v horní části, kde si navážu přízi a budu háčkovat po řadách tam a zpátky vlastně to stejné, to znamená pořád stejný proces, budeme háčkovat krátký sloupek a řetízkové oko. Nachystáme si přízi, já háčkuju háčkem číslo 5. Pokud by někdo chtěl spíš pevnější lem, neumí utahovat vyloženě, tak ať vezme čtverku háček. Já jsem ten lem háčkovala poměrně pevně. My se napojíme vlastně tady do toho místečka. Měl by tam být poslední řetízkové očko pružného řetízku. To znamená, do něho si uháčkujeme řetízkové očko místo prvního krátkého sloupku a budeme háčkovat hned krátký sloupek kolem té náhrady. To znamená, tahle ta řada bude začínat a končit tak, že bude začínat na 2 krátké sloupky. Následuje řetízkové oko, posuneme se do dalšího okénka a tam uháčkujeme krátký sloupek. Opět řetízkové oko, posuneme se do dalšího okénka, uháčkujeme krátký sloupek. Takže tímhle stylem obháčkujeme kompletně tuhletu přední část. Tady je to jenom o tom, že vlastně si střídáme krátký sloupek a řetízkové oko, přičemž krátký sloupek háčkujeme mezi tu jednotlivou řadu, to znamená, co řada, to krátký sloupek. A my se potkáme na konci řady, abychom si ukázali, jak řadu ukončit a jak vlastně začít tu další řadu a už potom vlastně budete háčkovat sami, protože je to jednoduché a už to máte natrénováno z těch lemů. Jakmile dojedeme do té části, kde už máme uháčkovaný lem, háčkujeme to stejné, to znamená řetízkové oko a jedna řada tvoří krátký sloupek, řetízkové oko, jednu řadu jako přeskočíme a háčkujeme do další řady, řetízkové oko, jednu řadu jako by přeskočíme a končíme v té poslední řadě, akorát my tam musíme udělat ještě jeden krátký sloupek, abychom končili takzvaně na ty dva. To znamená, že vlastně těch 6 řad my háčkujeme jakoby objedno. To je jenom ten lem, jinak jsme háčkovali co řada, to krátký sloupek. Na začátek další řady háčkujeme jedno řetízkové očko, jedno volnější, protože háčkujeme jakoby jedno do vzoru. Otočíme tu naši práci a háčkujeme podřetízkové oko. To znamená, nahmátneme si prstíkem tu mezeru a tam uháčkujeme krátký sloupek. A zase řetízkové oko,
a podřetízkové krátký sloupek. Řetízkové oko, podřetízkové krátký sloupek, řetízkové oko a už se dostáváme vlastně do té části toho vzoru klasického a tam už se nám ty řetízková oka budou hledat lépe, tam už je to poměrně v pořádku. Jak jsem říkala, háčkujeme, já háčkuju pětkou, snažím se poměrně utahovat, kdo neutahuje pětkou, tak vezme čtverku háček a na tu poslední řadu zase, pokud neutahujete úplně nejvíc, tak když tak určitě vyměňte tu pětku za tu čtverku, ať máte tu řadu pěkně pevnou. Knoflíkové dírky tady na té přední části nebudou, já mám takové ty provlíkací knoflíky, takže pak budeme háčkovat ještě poutka. Takže zkuste a my se potkáme vlastně v té horní části, až budeme háčkovat olemování výstřihu. Pro háčkování olemu si otočíme svetří po směru, ve kterém budete háčkovat. Pokud budete háčkovat holčičí verzi, tak začínáme vlastně na té straně a háčkujeme v rubu. Pokud budete začínat klučičí verzi, budete háčkovat po lícové straně. Já si beru tu svoji část, je tam vlastně to místo, kde jsem končila, to znamená do toho místa vedu háček, beru si růžovou, respektive růžový melír, nebo stejnou barvu, kterou jste háčkovali to sedlo a uháčkuju si první řetízkové očko. Tady to bude trošičku jezdit, je to takové nepříjemné, protože díky tomu, že máme vlastně volné oko, tak se to tam špatně zaháčkovává, to znamená protáhnu, udělám si řetízkové očko a stáhnu obě dvě ty nitky, aby se mi to nerozjíždělo. A dále budeme pokračovat, ovšem ne to stejné, jako máme na lemu, ale budeme v této řadě háčkovat krátké sloupky. To znamená, do každého toho místa, do každé té řady uháčkujeme jeden krátký sloupek a posuneme se postupně přes tady tenhle ten lem do pružného řetízku. V rámci pružného řetízku, už háčkuju do prvního očka pružného řetízku, háčkujeme také po jednom krátkém sloupku. Já háčkuji pětkou háčkem, to znamená, že se ten lem krapet zmenší. Znamená, tímhle způsobem háčkujeme krátké sloupky. Každého toho očka háčkuju jeden krátký sloupek. Jsem zrovna v očku, kde je sedlo. Vidíte to Včko, tak tam jsem taky uháčkovala jeden krátký sloupek. A pokračuju vlastně do konce tady téhleté části, včetně toho lemu. A tam se potkáme, protože tam budeme vlastně prodlužovat tu naši část, tak abychom mohli udělat ten zavinovací rolák nebo to zavinovací zapínání kolem krku. Zatím to vypadá takto. Jakmile dojdeme na konec řady, vyděláme háček 5 a budeme háčkovat řetízek háčkem číslo 6, ať se nám do něho potom dobře háčkuje. Uháčkujeme řetízek v délce 15 řetízkových ok. Snažíme se, aby ty očka byla rovnoměrná a pokud by se vám to nedařilo, tak byste museli dělat pružný řetízek pětkou. Ale zkuste být rovnoměrní a uháčkovat 15 řetízkových oček. To znamená, já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Do očka, nebo vyměním vlastně háček, beru pětku háček, udělám si 16. řetízkové očko a vracím se háčkem do 15. a uháčkuju krátký sloupek. Začínáme řadu, kdy budeme mít na začátku řady dva krátké sloupky. Řetízkové očko, jedno očko vynechám a do následujícího háčku krátký sloupek. Řetízkové očko, očko vynechám, háčkuji krátký sloupek. Řetízkové očko, očko vynechám, krátký sloupek. Řetízkové vynechám, krátký sloupek. Řetízkové vynechám, krátký sloupek. Řetízkové vynechám, krátký sloupek. Řetízkové zase vynechám a krátký sloupek.
Měla bych se dostat vlastně na tu část toho svetru, znamená, že si to otočím, tak teď už háčkuju po lícové straně a budeme háčkovat to stejné, co jsme háčkovali doteď. A vlastně díky tady tomu naháčkování nám vznikl takový jakoby převis, což je právě ta zavinovací část směrem k tomu krku nebo kolem toho krku. Končili jsme krátkým sloupkem, řetízkové očko, očko vynechám a od následujícího háčkuju zase krátký sloupek, řetízkové očko vynechám, krátký sloupek, řetízkové vynechám, krátký sloupek. A tímhle způsobem pokračujeme poté, jakoby i v té části toho svetru po celém jeho obvodu. Budeme háčkovat po řadách tam a zpátky a díky tomu nám vlastně vznikne ten převis. Já ještě kousek chci odháčkovat, abych vám ukázala, co se vlastně stalo, nebo co se vlastně s tím bude dít. A vy budete háčkovat do potřebné výšky, to znamená tak, aby vlastně buď přizpůsobíte tu velikost podle návodu, nebo tak, aby to tomu dítěti sedělo kolem krku, že každé dítě to má rádo jinak, nebo zase třeba maminky by chtěly dlouhý rolák na ohrnutí, který vlastně potom ohnete ještě navíc, takže tam ještě daleko větší teplo kolem krku, takže záleží na tom, jak moc to chcete do výšky, tady ten olem. Takže když takto odháčkuju a nachystám ten náš svetr. Tak se vlastně stane to, že tady tahle ta část, těch 15 sloupků, je vlastně ta část, kterou vy budete háčkovat tam a zpátky a ta část, která vlastně bude překrývat, to znamená, když si to prodloužíte, tak tady vlastně bude ten roláček, který se bude dát takhle oddělat anebo takhle přidělat, to znamená, že tady vlastně bude kolem krku, bude to přes celý ten krk a tady vlastně z druhé strany to bude také, takže to bude jakoby dvojité. Takže zatím ať se vám hezky daří. Jakmile doháčkujeme rolákovou část, záleží, jak potřebujete vysokou, já ji mám takovýmhle způsobem. Tohle je to, co mi zůstalo z toho daného klubíčka. Nechala jsem si, abych mohla udělat ještě poutko. To poutko jsem udělala ve vzdálenosti cca 3, tady tyhle ty vzorky od kraje a našila jsem knoflík, abych vlastně mohla udělat tady tenhle ten typ zapínání. To znamená, tohle bylo vlastně jakoby cílem tady toho našeho roláčku. A co se týče poutek, my si teďka v téhle části videa ukážeme, jak se uháčkuje poutko. A já jsem háčkovala z růžové, na té růžové části, na té šedé části jsem háčkovala šedá poutka. Knoflíky jsem umístila na každém sedmém řádku, když to tak řeknu. A my si teďka ukážeme v poslední části, protože mi tady chybí poslední poutko, tak si ukážeme, jak se bude háčkovat poutko. Takže já si beru pětku háček, beru si šedou, kterou si takzvaně zdvojím, to znamená přepůlím si pramen, tak abych měla tady takovýhle konec. A vezmu si ten svetřík, odpočítám si vlastně tu sedmou řadu, to znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a mezi tu sedmou a osmou řadu na kraj, to znamená vidíte, že to je ten přechod, kdy vlastně končila ta řada a zároveň tam mám tu šedou, která mi tam začíná, tak tam do toho místa provleču ten svůj přepůlený okraj. A pokusím to provléct, se mi to nerozdělá, že ještě jednou. Tak, mám hotovo. A budu háčkovat 15 řetízkových ok. To znamená, z té dvojité příze uháčkuju řetízek, který má 15 ok. To znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 a 15. A při pevním pomocí pevného oka do stejného místa přízi a jenom protáhnu a protáhnu. Nechám si dostatečně volný konec dlouhý, aby byla schopna si tu přízi zapošít. Ustřihnu, dělám ten volný konec, srovnám to poutko, utáhnu a ten volný konec protáhnu směrem dovnitřku do toho svetru a
vlastně tady to zapošiju. Vidíte, že tady nemám suky, ale mám to zapošité. To znamená, prošívám to durh tam a zpátky, tak abych tady vlastně neměla škaredý suk, ale aby to bylo zapošité. Takže tím pádem mám poslední poutečko. Já jenom připomínám, že máme hotový svetřík na velikost 5 až 7 roku. Tady tenhle ten svetřík vznikl z novinkové příze od Vlna Heb s názvem Ellen Baby Batik a Ellen Baby. Já jsem si tady vzala tu jednu barevnou, třeba tu žlutou. A tuto přízi zakoupíte u oblíbeného prodejce, to znamená tam, kam chodíte rádi nakupovat, tak tam věřím tomu, že tenhle ten typ příze mají. Je to letošní novinka, antipilingová, 100% akryl, proto jsme si mohli dovolit udělat takovýhle roláček, protože ta příze je krásně měkoučká a vůbec neškrábe. Já moc krát děkuji výrobci za zaslání této novinky. Chystám pro vás minimálně další 2 svetříky, protože materiálu mám spousty. Vy se mějte krásně, no a u nějakého dalšího projektu se zase spolu potkáme. Pa, pa, pa.